Zdar, jsem zpět s dalším videem a jak vidíte, jsem zpátky na našich dirtech v Lipčicích nad Vltavou, konečně po zimě a je na čase tady do toho dát nějakou práci a zase to tady pořádně rozjet. Dneska je středa a byli jsme tady už včera, to jsem tady byl s Teodorem a pustili jsme se do nějakých prvních věcí, začali jsme s tou malou lajnou tady za mnou, takže už máme nahrubo našejpovaný tady ty první tři boule a ten první malej skok za mnou. Takže tohle máme připravený, tohle se potom bude potřebovat ještě jedno nějaký přešejpnutí, až to se trošku vyschne za těch pár dní. A já budu dneska pokračovat v nějakých dalších věcech, ukážu vám jednu takovou specialitu nebo takovou vychytávku, kterou tady používám, doufám, že to bude trošku zajímavý. A každopádně, jak jsem říkal, dneska je středa a můj plán pro tohle video je ten, že bych v sobotu chtěl tady jezdit, takže doufám, že v tomhle videu na konci bude i nějaký ježdění. Uvidíme, jestli to bude jenom na malý lajně nebo jestli pojede i velká. Budu se snažit toho stihnout co nejvíc, ale mám toho spoustu na práci teďka, takže pojďme do toho. Můj hlavní úkol pro dnešní den je opravit tenhle ten skok, takzvanou spinu, což je skok vlastně s velmi krátkou plošinkou, docela zábavná překážka. A to, co za mnou vypadá jako beton, je ve skutečnosti vlastně směs hlíny a cementu, takže takový hlínobeton. A vlastně funguje to suprově. Většinou to vydrží celou sezónu bez jakýkoliv údržby, ale ta zima tomu dá vždycky zabrat, protože ta hlína tím, že je nasákavá, tak vlastně potom to popraská a je potřeba to zase opravit. Všechno, co jsem tam zatím dával, bylo takový spíš suší a teďka tu hranku nahoře, tak aby vydržela celý rok, aby byla opravdu krásně rovná a hladká, tak na to používám zadnickou žíci a udělal jsem si takový mazlavější mix, kde mám i víc toho cementu, aby to fakt drželo, takže teďka si jdu hrát s tímhletím. Takže dneska je pátek, další den, dneska jsem tady s Teodorem, takže jsme tady zase ve dvou. A vlastně celá ta malá lajna, tady boule, skok, další boule, spina, quarter, všechno je to připravené na to, aby se to ještě přešejpovalo, takže hodíme na to nějakou suchou hlínu. Ještě to znovu poplácáme a budeme doufat, že zítra to teda bude jezditelný. Na tu velkou lajnu to ještě bude chtít trošku času, aby to vyschlo. Na to asi vlítneme hnedka příští týden, takže doufejme, že hodně brzo už tady bude zase všechno jezditelný. Thank you.
Takže jsme zpět, je sobota a ráno trošku pršelo, docela dost fouká, ale myslím si, že ta malá lajna bude nějak jezditelná, takže dneska snad první ježdění tady v tomhle tom roce a už se na to fakt těším. A ještě než se pustíme do samotného ježdění, tak se vám chci pochlubit, ukázat jednu věc. Udělal jsem si teďka radost, vlastně už je to pár měsíců zpátky, něco, co jsem už hodně dlouho chtěl, tak se na to pojďte podívat. Hele, tak pro ty z vás, který by náhodou neznali tohle auto, nebo možná pro ty mladší ročníky, tak tohle je Škoda pickup Felicie a řekl bych, že v Čechách a hlavně mezi bikerama je to takový kult a já už jsem možná víc než 10 let říkal, že si jednou takovýhleho pickupa koupím a je to možná nějaký 2 měsíce zpátky, co jsem narazil právě na tohle a nakonec jsem si ho koupil a díky Majše, která mě vlastně do toho trošku dokopala. Takže je potřeba říct, že i přesto, že to je pickup, tak ta praktičnost toho auta není úplně nějaká ohromná, ale ten cool faktor to myslím docela vyvažuje. Je to 1.9 diesel 47 kW, což je nějakých ohromujících asi 63 koní výkonu. Tak jo, do schlubení a pojďme jezdit. Jedu. Yeah. Haha, yes. Rozhodně je to samozřejmě nějaký pomalejší, nějaký kole se tam výjíždět budou, ale jezditelný to určitě je. Takže dáme aspoň nějakou lehkou session, snad padnou nějaký aspoň triky a trochu to ujezdíme. A konečně se teda poprvé letos tady svezeme na hlíně. Takže ty boule, ty vole, to jedeš a úplně. Jo, tady to teda moc nejede. Yeah. Jakože lineu bych chtěl dát dneska ještě nějakou. Jak bych dát traka, flibáro a nevím. Yes! Woo! Tak jo, hele, to bude všechno z dnešního videa, teď se docela zatáhlo, začalo foukat, poprchávat, takže to balíme, ale každopádně je super, že jsme rozjeli aspoň tu malou lajnu, dneska i nějaký triky padly, myslím, že to nebylo vůbec špatný a doufám, že od teďka bude zase toho ježdění už jenom víc a trošku kvalitnější. Tak jo, to je úplně všechno, doufám, že vás to bavilo a budu se těšit na viděnou příště. Mějte se pěkně, čus!